obci Píšť se sešli zástupci příhraničních obcí, tentokrát ve své neoficiální podobě. V rámci česko-polské spolupráce obec Píšť pořádá tradiční turnaj v minigolfu. Pozvání přijali i hosté ze zahraničí. Setkáváme se, je to takové neformální setkání s představiteli obcí Šilhřovice, Háť, Píšť a gminy Šilhřovice a vždycky tady probereme také, jak nám jde život, jak se nám daří, co všechno děláme, tak je to takové setkání neformální a velmi příjemné. Ačkoliv se jednalo o neformální akci, starosti i radosti v obcích byly velkým tématem. Samozřejmě je to také o výměně zkušeností, které nás posunují dál. Každý udělá ve své obci něco hezkého, takže o tom si i povídáme a je to fajn, že nás to motivuje a držíme pohromadě. A bardzo fajne spotkanie, takie spotkania nieformalne też muszą być. Mamy czas, żeby porozmawiać na temat naszej współpracy, na tym, co się podarzyło, co się nie podarzyło, co chcemy zrobić. A to jest krasne spotkanie przyjaciół. Já bych chtěl hlavně nejdříve poděkovat Danu Fichnovi za milé pozvání. Vzhledem k tomu, že to je moje první akce na tomto turnaji, tak jsem ve velkém očekávání, jak to dopadne. Ale věřím tomu, že ta skladba těch lidí je tak perfektní, že to dopadne určitě dobře. Že vždycky prázdniny jsou o tom, abychom se setkali, a to všechny obce, a je to o tom takzvaném odlehčení. Je to prostě úleva a je to takový odpočinek a já si myslím, že tuto akci nelze zrušit a aby ta tradice jenom a jenom pokračovala dál. U každého stanoviště byla důležitá rozvaha, síla vložená do jednotlivých úderů i mnoho soustředění. Slunné počasí a vzájemná podpora vytvořila minigolfovému turnaji báječnou letní atmosféru. Přestože byl hlavní záměr turnaje odpočinkového charakteru, na vítěze čekaly i hmotné a památeční výhry. Je to turnaj, který je sice, jak říkáme, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se, ale samozřejmě vždycky na konci vyhodnocujeme ty nejlepší, jak týmy, tak jednotlivce. Bych rád poděkoval všem, kteří se o tento turnaj postarali. To jsou především naši zaměstnanci, tady nájemce na koupališti, který nám umožní tuto hru si tu přijít zahrát. Takže všem děkuju a věřím, že především našim hostům se u nás líbilo. Spíš tě, Radana Doležilová.